Jak se ještě víc zlepšit komunikaci? Tak první je význam, to znamená to, co chci tomu druhému říct, to, co chci předat, to je jasný a když prostě nemáte vyjasněný ten význam, tak můžete mluvit prostě o kravinách. Další věc je to, jak používáte svoje tělo během komunikace, protože je rozdíl, když budu nahrbaný, nebo budu nějak zkroucený, nebo třeba i dokonce se budu opírat a budu mít tělo nasměrované někam jinam, nebo nebudu vůbec na toho člověka koukat, tak to působí nedůvěryhodným dojmem a to samozřejmě během komunikace vzbudit nechcete. Vy potřebujete tomu člověku koukat do očí, potřebujete být vzpřímený, potřebujete být narovnaný, protože budete působit sebejistě a důvěryhodně a komunikace o navazování vztahu. To, co je taky dobrý sledovat, je to, jak mluvím. To samozřejmě je potřeba trénovat, třeba u zrcadla nebo natáčením videí. Je potřeba prověřit a zjistit, jak mluvím, jaký mám tón hlasu, jestli dělám pauzy, jestli nemluvím náhodou moc rychle, protože to se stává třeba mně, když se mi to nelíbí, tak to chci mít rychle za sebou, tak to prostě ženu a nakonec z toho vyjde takový paskvil, takže v tenhle moment je potřeba se třeba sklidnit, vnímat svůj dech a mluvit pomalejc a potom to případně zrychlovat, takže taky sledovat prostě, jakou mám výšku, tón hlasu, jestli dávám pauzy, protože to taky během komunikace hodně dělá.